Takže na lidi, tady je Shotoščur a já pro vás tady teďka mám speciální video. První soutěž, kdy se zasoužíme, zasoutěžíme o mé intro. Já jsem se už delší dobu rozmýšlel, že bych si vytvořil nějaké nové intro kratší, ale, ale, já jsem chtěl, ať to taky něco máte z toho mého kanálu nudného, asi, tak jsem se rád, že pro vás udělám soutěž o intro. Takže ten, kdo mi do 24. prosince 2020 pošle nejlepší intro, budu vybírat, že může, může být klidně víc od stejného autora, to je mi úplně jedno. Prostě do 24. a přesně 24. se objeví v mém videu vánočním speciálu. Takže e-mail na adjapalazavena.c, Pravděpodobně ho budete mít i tady, takže tě, těším se na vaše intro a zatím, ahoj!